se muzikanty houslařem, protože všichni se snaží najít ideální recepturu, která by byla podobná té Stradivariho. Jak tady zaznělo, laky mají tu ochrannou funkci pro nástroj, mají estetickou funkci, u těch hudebních nástrojů mají také důležitou akustickou funkci. A mnoho hypotéz právě v teorii říká, že Stradivariho nástroje mají ten svůj zvuk právě díky specifickým lakům. Díky moderním instrumentálním technikám se zjistilo, že Stradivari používal nejčastěji, ale nejen Stradivari, vlastně taky mistři jako Guarneri di Lezzu nebo Andrea Amati. Používali nejčastěji směsi vysychavých olejů a pryskyřice. Nebyla to teda jenom kalafonová, ale nejčastěji kalafonová pryskyřice. Ještě jsem teda chtěla říct, že kromě toho, že ty laky se používaly na hudební nástroje, tak stejné laky můžete najít i na nábytku, i na obrazech. Já jsem to teda specifikovala jen pro ty hudební nástroje a tím jsem se zabývala, ale nejsou to prostě laky úzce jenom pro hudební nástroje. Ten náš postup, už jsme zjistili, že teda používali staří mistři, nejčastěji lněný olej, kalafonovou pryskyřici, byl takový, že jsme nahlédli do starých receptur. Do receptur, které pocházejí ze 14. a 16. století, to znamená, prolistovali jsme staré rukopisy. Našli jsme podobné receptury, ale problém je, že ty receptury, i to nám v podstatě řeknou to, co nám řekla moderní technologie, že byl použitý tady ten olej, tady ta kalafona, ale nevíme poměr mísení, nevíme způsob vaření, což je dost zásadní vlastně pro vlastnosti laků. Takže ve spolupráci s právě dílnou Pavla Celého z Řimlecku jsme namíchali nebo nadefinovali vlastní receptury, které by odpovídaly těm starým receptorám, které by odpovídaly moderním analýzám a ty receptury vypadaly takto. Bylo to celkem 6 laků. Měli jsme poměr mísení kalafona lněný olej, takže to byly laky 1:1, 1:2 a 1:3. Zvětšovali jsme poměr lněného oleje. A další tři laky jsme namíchali s přídavkem Mastixu. A to z toho důvodu, že jediný recept v těch recepturách, který jsem našla, byl z Marciana manuskriptu. A jediný, který byl nespecifikovaný, že jsou to laky použitelné pro hudební nástroje. A mluví o tom, že nejlepší je používat směs dvou pryskyřic. K tomu Mastixu jsme zase došli tak, že Jan Špidler napsal možná jako jediná metodika, která tady v Čechách existuje o lacích pro hudební nástroje. Píše, že Mastix má speciální vlastnosti vázat lépe ten lak a že laky s ním mají lepší vlastnosti, ale už nemluví jaké. Takže jsme měli k dispozici celkem 6 těchto vzorků. Cílem teda bylo vlastně porovnat vlastnosti jednotlivých laků, jak se mění laky a jejich vlastnosti z průběhu klimatického testování. A tak jsme sledovali trošku chemicky, to se tam děje chemicky. Ty laky se připravily. Tak zase o tom existuje spousta studií, spousta věcí, co se snaží o rekonstrukce historických receptů. Já jsem to tak jako namíchala, něco jsem vyčerpala ze studie Sofie Tyrat, něco z praxe přímo houslařské. A ty laky jsme připravili tak, že nejprve se vaří kalafuna, vaří se teda po dobu 7 dnů při 200 stupních Celsia, aby ztratila kyselé složky a za další získává se taky specifické zbarvení. Takže ty laky už nemusí být pigmentované potom. No ale jak se potom vaří? Takže se vaří lněný olej a při 200 stupních se přidává kalafuna. Pak se to společně ještě 30 minut vaří. V případě přidávku Mastixu, ten se tam přidává až po ochlazení toho laku zhruba na 100 stupňů. Jinak toho Mastixu se přidávalo malé množství, je to velice drahá surovina, a přidávalo se ho zhruba 5% hmotnosti na hmotnost kalafuny. Laky byly testovány na modelových vzorcích, jednak na skle a jednak na dřevě. Na skle to bylo jednoduché, laky byly naneseny nanášecím pravítkem. U toho dřeva jsme se snažili simulovat skutečný povrch nástroje a povrchovou úpravu toho hudebního nástroje. Těch teorií zase upravovat povrchový hudební nástroj existuje velké množství. Každý houslař v podstatě má svou metodiku nějakou. My jsme zkombinovali metodiku, kterou popisuje Cohen Pedding, což byl nizozemský houslař, který to dotáhl v těch lacích asi nejdál, měl svou značku Magister, ale bohužel předčasně umřel a odnesl si to tajemství sebou, takže znovu zkoumáme. A ta jeho povrchová úprava vychází z byzantských úprav obrazů. Takže na dřevěný povrch se nanáší plavená křída, jenom tak, aby se zaplnily pory, zbytek se potom vytře.
nanáší se na to takzvaný základní lak, což je ten stejný lak, který se má potom nanášet, nebo který se nanáší potom, ale v mnohem jako větším ředění. A nakonec teda lak, těch vrstev je několik. Na takovém skutečném nástroji třeba až 7 vrstev laků. No a tyto vzorky jsme potom podrobovali klimatickému testování. Jednak jsme zkoušeli teplotně vlhkostní zkoušky, potom jak reaguje lak nebo jak se mění vlastnosti laku při působení slunečního záření a taky UV expozici. Ty zkoušky vychází vždy podle daných metodik, podle daných norem. U té UV expozice je to trošku jiné, na to normy neexistují, ale využila jsem tak nevědecky trochu způsob, který využívají přímo housleři v praxi, když potřebují ty nástroje jako urychlit to schnutí. Aby nečekali, protože uvidíme, že laky schnou až 10 dnů, tak aby nemuseli tak dlouho čekat, využívají své vlastní způsoby, jak urychlit to schnutí v UV. No a postupně byly zkoumány jak fyzikální mechanické vlastnosti, zasychání, tvrdost, přilnavost a degradace povrchu, všechno zase podle příslušných norem. No a chemické změny byly sledovány pomocí infračervené spektroskopie doplněné teda termickou analýzou. Tady už máme výsledky ze zasychání laků. Z tohoto grafu, a něco mi tam chybí, je viditelné, že nejrychleji zasychají laky v poměru umístění 1:1, ať už jsou to laky s přídavkem Mastixu nebo bez. A v podstatě nelze z toho grafu vypozorovat žádná závislost. Já si ale myslím, že ten terpentin právě, to jsem ještě asi nespomněla, do těch laků 1:1, když se chladnou po uvaření, tak jsou úplně tuhé, nedá se s nimi pracovat. Právě proto se musí ředit terpentínem a housleři to hodně využívají, že ty laky nanáší s pomocí ředění terpentínu. A zdá se, že terpentín výrazně ovlivňuje potom vlastnosti těch laků. Takže díky tomu třeba i rychleji zasychají. Takže kdyby tam terpentín nebyl, tak je dost možné, že laky v míru umístění 1:1 zaschnou nejpomaleji. Takže ti housleři si mezi sebou tak říkají a možná vy jako restaurátoři to asi víte, možná si taky tak říkáte, že čím více oleje, tím lak pomaleji zasychá. Mně tady teda by vycházelo, čím více kalafuny, tím pomaleji lak zasychá, ale potvrzovalo by to studii Sofie Tyrat, na kterou už jsem jednou odkazovala, která právě mluví o nějaké sterické zábraně, že čím více je kalafuny v oleji, tím to vlastně blokuje měnou polymerací. Takže by to bylo logické, že zasychají laky pomaleji. Tvrdosti laků, tak to jsou grafy, o kterých se dá mluvit hrozně dlouho, jenom ve zkratce, máme tu 3. Obecně nejtvrdší laky jsou opět ty v poměru umístění 1:1. Tady na tomto grafu už vidíte, jak se mění tvrdost v průběhu klimatického testování, tady konkrétně teplotně vlhkostního testování. Laky, které mají přídavek Mastixu, jsou o něco měkčí, takže se z toho dá udělat závěr, že Mastix teda způsobuje větší plasticitu nebo je prostě ten lak měkčí. No a v průběhu toho testování vidíte, že nejvíc se mění lak, a to je 1:1 oranžová linka, 1:3 m s Mastixem by to mělo být. Laky naopak, které se skoro nemění, jsou laky 1:1. Tady ta poslední hodnota, která už je označena jako extrémní, to už jsou ty laky testované za extrémních podmínek, za nějakých 105 stupňů Celsia, do kterých se nástroj v životě nedostane. Takže vidíme, že ta tvrdost se v podstatě za tolik nemění u většiny laků. V průběhu expozice slunečnímu záření se ty laky změnily svou tvrdost do 96 stupňů, do 96 dnů osvitu. Hodin. Pak už se dále neměnili. Takže kdybychom zkoumali dál, pravděpodobně už se taky nemění. A při osvitu teda UV, ty změny nejsou taky zase tak velké. Ono se to možná zdá z toho grafu, ale ta stupnice má 16 stupňů, takže když se tady změní ta tvrdost o 3 stupně, tak to není zase tak zásadní. A zase vidíte, nejtvrdší laky jsou ty, které jsou v poměru umístění 1:1, 1:2 bez přídavku Mastixu. Mastix zase snižuje tvrdost laků. Přilnavosti. Já tady mám takové kritické obrázky. Jinak ta přilnavost je velice dobrá u všech laků. Toto byl jediný lak, nebo jediné dva laky, lak v poměru umístění 1:1 bez ohledu na přídavek Mastixu, který vykazoval nižší přilnavost.
Tady jenom to se zkouší bříškovou metodou. Čím větší číslo, tím horší přilnavost. Takže tady třeba u laku 1 k 2 vidíte, že ta přilnavost jako 0, takže velice dobrá, co víc můžeme chtít. Že? No a je třeba zajímavé, že v průběhu toho klimatického testování se i ty laky, které měly zhoršenou přilnavost, to znamená laky 1 k 1, zlepšily. Takže zase bych to odkazovala na ten přídavek toho terpentinu, který tam je, který jako těkavá látka pravděpodobně během testování vyprchá a ty laky pak vykazovaly také velice dobrou přilnavost po nějakých 4 dnech třeba v klimatické komoře. Degradace povrchu tak mělo být sledováno uchyřkování, praskání, odrubování laků, ale laky se prokázaly jako velmi kvalitní. A ani po těch dalších expozicích nedošlo k žádné změně povrchu a bylo takto hezky zachovaný. Termická analýza, tak to je taková doplňková analýza, měla být stanovena degradační teplota a já nevím, jestli tu mám nějak více rozvádět tady. Kromě toho, že byly teda termické analýze podrobeny jednotlivé laky, tak taky jednotlivé suroviny, které jsem už tady neuvedla, ta degradační teplota u jiného oleje kolem 420 stupňů, u kalafony kolem 380 stupňů a stejně tak mastix, ten tam má dvě degradační teploty kolem 380 a asi 400 stupňů. Zase vidíme, že u laků, které byly s přídavkem toho terpentínu, laky v poměru mísnění 1 k 1 a lak s přídavkem mastixu v poměru mísnění 1 k 1 vykazují dvě teploty. Zase o tom můžeme spekulovat a vy mě našli se několik vysvětlení, proč by to tak mohlo být. Někdo říká, že je to díky heterogenitě toho filmu, že čím více kalafony, tím se vlastně kalafona hůře rozpouští, proto tam mohla vzniknout jiná degradační teplota, může to být také díky tomu terpentínu. U zaschlých laků, které potom byly testovány, nebo podobné termické analýze, se objevují už, jak vidíte, v podstatě stejné teploty. Je to kolem 150 stupňů Celsia a kolem 420 stupňů Celsia. 420 stupňů teda odpovídá degradaci toho měného oleje. 150 stupňů zase se dá diskutovat, může to být uvolňování chemicky vázané vody, může tam být nějaká oxidace, věc je ale ta, že tu termickou analýzu jsem prováděla v inertní atmosféře, takže možná by bylo dobré provést i v kyslíkové atmosféře a ty výsledky srovnat, dopočítat. A už přecházíme k infračervené spektroskopii. Na začátku mám teda dva obrázky laku, které jsme analyzovali ještě před zaschnutím. Je to lak v poměru mísnění 1 k 1 a lak v poměru mísnění 1 k 3. Co je tady zajímavé, je tady ten pík v oblasti 1693 reciprokých centimetrů, což odpovídá vazba dvojné vazby C O a větové kyseliny. A je vidět na těch obrázcích u laku 1 k 3, kde je méně té kalafony a více micelného oleje, je ten pík podstatně nižší. Takže můžeme to uzavřít s tím, že v podstatě se dá díky infračervené spektroskopii určit, jaký je poměr mísení laků. Ale jsou to laky před zaschnutím a takový kouslař se v podstatě k lakům, když se zanalizovat ty mistrovské nástroje nedostane. Takže je to pěkný výsledek, ale nepodstatný pro tady ten výzkum starých nástrojů. Tady na obrázku tom prvním mám zasychání laků, tak to je proces, který je popsaný normálně v literatuře. Já to jenom tak urychlím. Už jsem mluvila o té vazbě CO na 1693 reciprokých centimetrech, což odpovídá abietové kyselině, která je obsažená v pryskyřici. Ta se při zasychání posune do grafu do oblasti zhruba 1720 reciprokých centimetrů. Naopak CO vazby změněného oleje se v tom tekutém stavu nachází v oblasti 1745 reciprokých centimetrů a pak vidíte, že u zaschlého, což je ta červená křivka, červené spektrum, je ten pík spojený, takže to svědčí o nějaké interakci prostě mezi lněným olejem a kalafonovou pryskyřicí. Potom, co je teda ještě v oblasti 3200 stupňů a 3600, v té oblasti 3200 až 3600 reciprokých centimetrů, a zvětšuje intenzita OH skupin, což odpovídá oxidaci měného oleje. Ten druhý obrázek, ten nižší, už je porovnání laků v poměru mísnění 1 k 2, 1 k 1, 1 k 3. A v podstatě tam nejsou vidět žádné změny. Takže po zaschnutí se nedá infračervenou spektroskopii analyzovat, v jakém poměru byl ten lak mísnění. Je to prostě všechno stejné. Stejně vypadaly i spektra s obsahem mastixu. Nebyla tam žádná změna.
tady už jsou spektra po klimatickém testování a nevykazovaly v podstatě žádné změny. Nějaké změny jsou tu v oblasti kolem 900 reciprokých centimetrů, což odpovídá rozpadu konjugovaných dvojných vazeb CC, takže oxidaci, prostě klasická oxidace lněného oleje. A toto máme teda spektra po testování slunečním zářením oleku 1:1, ale ty spektra zase vypadaly velice obdobně. Největší teda degradace nebo největší maličká je vysledovatelná pouze u klimatického testování slunečním zářením a při UV expozici. Takže kdyby měla tu práci s těma výsledkama tak, jak vznikly, uzavřít, tak uzavírám tak, že z pohledu fyzikálně mechanických zkoušek zasychání výrazně ovlivňuje ten přídavek terpentínu, a i když teda nejrychleji zaschly laky jedna poměru mísení 1:1 právě díky přítomnosti terpentínu, tak pravděpodobně byly laky nejpomalej zasychající bez přídavku terpentínu. U tvrdosti se projevují jen teda malé změny, lak 1:2 je úplně bez změn, takže ten tomu optimální pro použití, ale zase v té houslařské praxi není nadefinováno, co je vlastně ideální tvrdost. Takže víme, že teda jen lak v poměru mísení 1:2 je nejlepší, nepodléhá nějakým změnám, když to laky s přídavkem plastiku třeba podléhají více, tak není tady ta definice, co je nejlepší. Přijímavost je obecně velmi dobrá, zhoršená je pouze u laku v poměru mísení 1:1, a to zase může být z důvodu přídavku terpentínu. No a degradace povrchu se neprojevuje, takže velmi kvalitní laky. Ty chemické změny z laku, které analyzujeme v tom surovém stavu, v tom nezaschlém, můžeme pomocí infračervené spektroskopie teda odvodit poměr mísení. Při klimatickém testování jsou pouze minimální změny a zdá se, že nejhorší vliv na ty laky má sluneční záření, že způsobuje největší degradaci. Takže ten závěr by v podstatě z té práce byl, že poměr mísení nemá extra velký vliv na vlastnosti laků a že ani ten přídavek mastixu nemá nějaké výrazné, neprojevuje žádné výrazné změny. Ale myslím si, že teda by bylo třeba provést další expozice, že třeba víme o avietové kyselině, která je součástí pryskyřice, že se dostávají své nejvíce zoxidované formy až po nějakých 15 měsících osvětu slunečním zářením. Takže při dalších expozicích by se právě ty změny mohly projevit. A za další, která pro vědeckou oblast doporučila zkoumat ten vliv toho terpentínu na laky, možná s tím být trošku opatrnější, než jak to ve velkém houslaři používají. No a pro ty houslaře trochu doporučení, nejčastěji oni používají právě lak 1:1 z toho důvodu, že přijde terpentín a rychle zaschne, ale že by bylo možná vhodné zvážit použití jiného laku, třeba 1:2 nebo 1:3. Jo, to byl vlastně závěr, takže já děkuji za pozornost a to teda.